Hola, já jsem Atak a dneska to je se mnou Dazer. Jo! A dneska si zahrajeme Minecraft Challenge a bude to 100% sensitivity úplně všude. Jak ve Windowsech, tak na myši to máme nastavený tu senzitivitu největší prostě DPI co jde. A tady v Minecraftu víte co si dáme guys, prostě koukejte na to, sensitivity a dáme si na Hyper Speed guys. Uvidíte, že to bude to nejtěžší úplně, bude to myslím, že těžká challenge jak něco, koukejte na to prostě. Chápete to? Prostě úplně rychlost, jo? A to jedu úplně trošičku s tou myší. Guys, to bude úplně hard, hej? Těšte se, jdeme na to, ne? Jdeme? Jdeme na to! Takže dneska si zahrajeme ještě k tomu Lucky Wars, teda Lucky Race, Dazer and Max. Až to by to vystřelil teďka, chvilko? No. Tady. Half Anet, protože half je svobodný. Svobodný. Half. Jo, vážně. To je chuj. Ježiši. Prý jsi svobodná, Kláry. Jdeme na Lucky Race, Lucky Race 7, jo, tady. Jo, takže jdeme teda na to. Jdeme na to, hej, tady, tak jo. Už jsme v aréně, Dazer. Ty jsi řekl To Dazer, sekl ses. 7? Co? Lucky Race 7, no pojď! Já tam jsi nejsem. tam, musíš tam být. Ale já tam nejsem do prčíc. No tak jdeme lobby, že jo? Už jsem 7. Ne, teď jsem dal lobby, pojď, dejte lobby všichni. Tak jo, jsme tady na Lucky Race 4 a musíme počkat, než začne hrát, že jo? A potom, guys, to bude strašně hard, jak budeme skákat parkoury, to bude úplně těžké. A potom to PvPčko tady, no ty vole. Jo no. Hoši, tohle si zaslouží 800 lajků, guys, dáme na 800 lajků, Dazer. Jo, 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 800, brácho, 800, brácho, 800. Tak jo, začínáme. 3, 2, 1, jdeme na to, tak, jdeme ničit bloky, to je strašně těžké, vidíte to, jak mi to prostě úplně ujíždí, tahle myš? Mně to vůbec nejde. To prostě je úplně těžký, sakra. Ale jo no, je to docela těžký no. Sakra, to je úplně, já to úplně nezvládám, Dejzre. Sakra. Dejzre, a ty to zvládáš? Jo, Dejzre. já to úplně v pohodě. Hej, musíme to dát, koukejte ten parkour, úplně, jo, já to dal, děcka, teda, lidi, já to dal. Já jsem v druhém modulu, koukejte, já si držím první místo. Cože, on je v druhém modulu, vidíte Dejzra tady napravo? Já nemůžu dát přibližování, protože to vy děti nemáte rádi, víte? To je moc editu na vás, guys. Tak jo, hej, teď to musím skočit, Dejstři. Koukej, jo, já to dal! Jo, to taky, kámo, já už jsem třetím. To je super úplně. Hej, ale tohle fakt, zkuste si to sami, fakt. Dejte si tu největší senzitivitu na myši, ve Windowsu. Prostě všude, kde to dejte, dejte tu největší senzitivitu. Fakt to nezvládne, guys, to je impossible. Prostě to je nepřekonatelná challenge, guys. Jo no. Ty sakra, hej, tady jsou nějaké elíky, super, mám nějaký insta damage, Dejzre, mám nějaký insta damage, chápeš to? Tak jo, jdeme. Těžké, no. Ježiš, já jsem spadl, ne! Takovou rybu získal. Dejzre! Já jsem teďka takovou rybu získal. Rybu? Jako rybičku, jak kapra, ne? Na Vánoce. No. Však jo, máte rádi kapra, děti? Teda lidi, máte rádi kapra. Napište do komentářů, ano. Napište ano. Ale prostě... Hej, tady, hej, znáte Super Mario Bros? To je jak v tom Super Mario, koukejte, to je jak Mario, ty krásy, já jsem Mario, guys, koukejte, já jsem v trubce, hej. Koukej, jsem v trubce. Hej, ale teda, to je úplně, hej, pokud byste se ptali, co mám za resource pack, tak já vám to rád ukážu, mám tenhle, Sandy Drinks, bych Sandy o tom Drinks. samostatné video. Jo, pokud byste chtěli. Tak, hej, ale jako na to, že máme tu největší senzitivitu, guys, koukejte, já to furt mám, jo, tak prostě to úplně zvládáme, už, to je úplně super. Koukejte, ukaž jim to teď. Co? Koukejte, mám tu největší senzitivitu. Koukejte, vidíte, hyper speed, guys, a mám to největší DPI na myši. DPI je něco jako prostě největší citlivost myši, chápete? Děti, teda lidi. Jdeme. Pardon, já se omlouvám. Hele, Dejzre, ty jsi nějak ticho, ne, poslední dobou, musím mluvit.
Já jsem úplně v pohodě, ale takže šipí. Kurník shop antilopa. Ještě. Třeba taková ta sekačka z kurníkova. Ano, z kurníkov, takže to je třeba kurník, jako by třeba my na vesnici to hodně používáme, jo, takže jestli mě dovolíš, Andačku, tak já bych jim to tady vysvětlil, takže kurník, tam já tohle nemůžu přeskočit, Dejzre. Ach ne. Slepičky v kurníku třeba snáší vajíčka, anebo tam i spinkají, no. Jo, a guys, pokud mluvíme už o té slepici, tak co bylo dřív? Slepička nebo vajíčko? Co bylo dřív? A my vůbec nevíme, my si vůbec já nevím, jakože. rady. Ale tuhle challenge Minecraftu prostě zvládneme! Jo! Ale je to hodně těžké, jako my jsme, jako 98% lidí to nedá, my jsme to ty fakt 2% ne, zbylí, my jsme ty 2%, ano děti, teda lidi, jdeme prostě. Jdeme na to. Jdeme na, jo, já ne! Já jsem skočil, Dejzre, já jsem to už málem měl, sakra. Dejzre. No já už jsem teďka v potulbí, no. Dobrý, hele, ale zatím to jakože dávám docela, jo. Hej, já to zvládnu, nezvládnu, to je fakt těžký, hoši. Fakt si to musíte zkusit a já si myslím, že to nedáte. Já si myslím, že to teďka TNTčka. Koukejte, jak mi tu svítí ty bloky, jsou hezký, že jo? Jako vy jste hezcí taky. Ale fakt si to zkuste sami, jo? Fakt si to zkuste sami. Fakt si to zkuste sami, protože je strašně těžký, jo? Jo, já to dal, Dejzre. A teď tu jsou, víš, tu jsou ledry. A fakt to dal, nekecáš mě. Tu jsou žebříky, nekecám ti, Dejzre. Já jsem to fakt dal a dáš to ty, já dávám ty žebříky normálně, Dejzre. Já to zvládám, já jsem dal žebříky. Já mám teďka rudy, kámo. Sakra, Dejzre, my jsme dobří. Hej, tohle není tak těžká challenge, ale ne, je to těžký, protože hej, no, Dejzre, já se tohle nezvládnu. Dejzre, to musíme zvládnout, pojď! Kde seš už, Dejzre? A pokud byste se ptali, tak i Dejzre to natočil na svůj channel, takže se koukněte, guys. Teda lidi, děti, všechno, prostě lidi, děti, holky, hoši. Na náš pohled, teda na čas od času nám to sakra, cože? Jak to? Co? My jsme to nestihli. No tak uvidíme, jak nám půjde PvPčko. Sakra, to je nějaký démonák, musíme utíkat. Dej, kde seš? Musíme se najít, víš? Musíme jít spolu, kamarádi, musíme jít, jo? Jdeme. Ale ne, tady nejdou týmy, my nesmíme podvádět, Dejzre, nesmíme, prostě musíme hrát poctivě, že jo? Jako vždycky, Dejzre. Ty píšo, to jsem se kaleko. Já ho nedám, koukejte, jak to těžký je. Kde je? Kde já nevidím, sakra mě zbil, Dejzre. On měl jedno hápko, já jsem ho dal, chápeš to? Radku, víš, co se stalo? Co? Teďka kosák letěl vůči oknu, ty vole, narazil do něho. Já si nazval z toho srdce. Tak jo, Dejzre, jdeme dál. Tak jo, my jsme se potkali s Dejzrem, čau! Sorry, promiň, omlouvám se. Dejzre, utíkáme, tam jsou těžké. Pojď sem, Dejzre, tady jsem. Dejzre, otoč se. Pojď, jdeme. Jo! Dobře, dobří. Pojď se schovat, schováme se dostanou, oni nás nenajdou, koukej, já jsem na posteli, Dejzre, Ne! On má hacky, ona podvádí. Sakra, Dejzre, ale to se nesmí tady podvádět. Já jsem se schoval, ty nesmí. Mě nikdo teďka nenajde. Fakt mě nikdo nenajde. Prostě nesmí, vy slyšeli jste tu ozvěnu, prostě i u Dejzra konečně. Já zkusím zapištět, guys, jo, to máte rádi totiž. Vidíte, umím to furt, guys. Já teďka mám nejlepší skovku na světě. Hej, vidíte to tam na dole? Radku? Hej, zvládnu, koukejte. Ataku, já mám nejlepší skovku to je Anete, aha, to je Klára. Tu nesmíme být, protože Klára je super. Klára je moje totiž přítelkyně, víte, to je moje holka v Minecraftu. Hej, ale jdeme dál. Se skinem. Jo, se skinem je. Má pěkný skin, no. Kolik já ho dám? Já se moc nebudu hýbat z myši, já dám, hej! Já mám nejlepší skovku teďka. Já ho dal! To si dělal, to je prdel! Co jsi řekl? Teda srandu, to si děláte srandu, já ho dal. Já mám nejlepší skovku teďka, úplně, Radku. Invisibility, guys. Já jsem invis. Já jsem neviditelný. Ono to bouchlo teďka. Telný nebude, Dejzre. Pojď potichu, chvilku. Ne, já jsem si dal na sebe slowness, vážně? A ať nás nikdo nevidí, chuku, potichu, Rad. Hej, já musím úplně maličko hýbat s tou myší, guys, to fakt nejde. Pojď. Je to fakt hard, jo, musíte mluvit hlavně potichu. Jdeme to. Já jí dám, ale já hořím. Děti ne, teda lidi ne. Já hořím.
Ne, já jsem zemřel! Já ho jdu Dejzre, já zbít. jsem zemřel. Sakra. Ale já ho jdu zbít, To bylo já ho jdu- těžký. Já ho zmlátím. Počkej, já ho zvádni to. dám. Kde seš, Dejzre? Já tě Zvádni musím mě. najít. Dobrý. Musím najít. Kde seš? Dejzre Games Jo, asi. vidím. Jste sami, ona je slabá. Pojď. Dejzre, pojď, dáš to, pojď. Pojď, toč se. Pojď. Pojď, ne! Málem byl za králem. Ale sakra, to jsme vám dali, Dejzre. To jsme vám Tak- zvládli. Zkuste si to sami a schválně, napište mi dolů komentářů, zkuste si to potom. Jak se to zkusí, tak mi napište dolů komentářů, jak jste to zvládli, jo? Protože já chci vidět vaše názory. Já prostě to mě taky chci vidět, velice no. zajímá, guys, fakt mě to zajímá. Ale ty docela vaše mě to zklamalo, že jsem prohrál teďka. A teď nás přepadla trošku prdící chvilka. Chápeš, pojď sem. Na lobby. Ty jsi sprdl, Dejzre. A on ti prdl. To vystředí, ne, počkej. Nedáš to tam, Radku. Neboj, pojďte lobby 4. Ne, ale fakt, promiň. Nedáš to tam, já to dělám. Já to dělám. Prdl. Já to dělám. On ti puknul normálně. Nemluv takto. Počkej, já si zkusím taky ustát ticho. Ticho. Počkej. Počkej. Ticho. Počkej. Klára, teď ty. To byla dobrá trubína. Ježiši. To byla dobrá trubica. To byl dobrý troubelec. To jsem zahrál jak symfonii. Počkejte ještě, počkejte. Neboli břicho. Au. Jaž. Ježiši, my jsme... To tam nepoužiješ. Tak jo, a to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jste si tuhle challenge užili a doufám, že ji taky vyzkoušíte. Nezapomeňte dát ten like, dáme těch 800 lajků, nad 800 lajků, guys. Já si myslím, že to zvládnete, protože vy jste nejlepší netopíři na světě, guys. Vy jste prostě nejlepší netopíři. Tak jo, nezapomeňte dát like, popřípadě odebírejte a nebo sdílejte. Účet, prosím, ahoj! Čau, Dejzre, čau, Dejzre. Ahoj, čau. Tak zas někdy. Tak zas někdy. You look so amazing, and we